Koalice Spolu je si dobře vědoma té obrovské důvěry, kterou jsme od lidí získali. Přijímáme to bez triumfalismu, s pokorou, jako obrovský závazek. Za chvíli začneme pracovat na tom, abychom tu změnu mohli uskutečnit, abychom sestavili demokratickou vládu, a jsem přesvědčen, že všichni lidé v České republice budou znovu hrdí na to, jaká se tady dělá politika a jak patří Česká republika k nejlepším zemím v Evropě.